WTF? Kdo tady na podpalubí dal pást? No já si tě odnesu k sobě na vesnici. Já mám doma prasatá kozy a ty je budeš... kojit, vo! Run 1 NGB 3R pokračuje jako subscriber 2 měsíčků, díky. Tak jo, vydá se se mnou někdo na výpravu za výpravu. Jakoby já rád, ale...